mě nemůže grabovat, by dostali víc ještě. Nice. Nice, pozri sa, ako zabili. Pozri sa, ako zabili. Bijem. Škoda, že nám nevyšlo, no ten level 2 proste advantage rýchly. Já jsem tam myslel ten hook, no. Bola škoda. Okay. Já jsem se nechal schválně, kde mu upřímně teďka. Mám ho ještě jednou. Mám i play ještě. No poďme ho teda, teraz je náš. Ten exhaust, ale on... No, Nebudem musieť healnúť. Ne! Ja som tak retardovaný, tá skurvený turret range priebaný, zase som bol jak retard. Bože, som to úplne escapol. Bože môj, ja som tak zlý v tejto hre. Ja som tak skurvene zlý. nic to udělal, jsem mohl mít double kill. Tak pěkný outplay to mohlo být. Bože můj. Ja mám dosť, ja mám kurva dosť zo seba do piče. Ty už ty turret range jako trošičku nezvládáš, no. Ja